Jdeme. Jdeme na party. Bum bum bum. Kdo tam je? No to jsem já. Mental. Budeš se mnou na party? Ahoj, kriple. No. Co tady zase děláš? Já nevím. Přijel jsem se... Ahoj, miláčku. No ahoj lásko, ošukáme se, pojď. Tak co? Jsi pořád hnusnej. Ale to nevadí. Jdeme... Tak pojď, jdem na tu šukačku. Pojď, dělej, rychle. Počkej, si se na klobouk. Já to ukradnu. Pojď za mnou, debile. Ukážu No. ti nový porno. Už to... Hele, tady máš ten studený kulatý klobouk. Jestli tady nestráč. Je to tady fakt moc těžký najít. No jo, koukám. Já do píči. Tyhle, já bych mu to rozbil. Kurva! Já, moje hlava. Ty vole, já ho si zabiju. Debile, kde jsi? Pojď za mnou. Kde seš? Přivez jsem z Moravy. Slívku, je fakt dobrá. Chceš ochutnat? Jo, půl flašky mi stačí. Co to je tady? Má hezkou mapu. Zapadákov. Bude pařba. Koukám na to. Tak kde jsi, ty debile? Kurva, kde je? Tady! Ježíš, to jsem se like. Kurva, to mi nedělej. Nedáš si taky? Ne, díky. Pomoc, mám infarkt. Asi jsem dostal srdeční infarkt. Jo. Už je to dobrý, jsem zdravý jako ryba. Tak co, bál ses o mě? Bál ses o mě moc, říkám. Tvé odpověď si debile, skurvenej. Ty jestli ne, tady tě vemu ti pohřabáče, mě zajímal. Chceš ochutnat můj čaj z marihuany? Je fakt dobrý. Jo, díky. Vezmu si rád. A co Féro, jak se má? Chlastá, krade, pořádá ilegální závody. Fakt, když ho znáš, ne? No, moc se mi nezdá. Já kurva, to je kripo. No ty vole, nenadávej. Kazíš mě. Jsem kripo.